Nazdar, tady Čtyřka a vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme trošku speciálnější díl tramvajové sítě. Já vím, že v díle, který vyšel minulé o prázdninách, jsem říkal, že jo, příště budeme pokračovat i tam, kde jsme skončili. No a nakonec budeme dělat trošku něco jiného. Jelikož já jsem se rozhodl, že tak asi tady představím zastávku Čtyřko Vesnická. No a jelikož u té zastávky budou tramvaje, no tak asi pochopíte, že to bude trošičku jinak, než jsme původně všichni plánovali. Hele jo, budeme to dělat takhle, protože původně jsem měl teda v plánu, abych se přiznal, jo, takže prostě bude to tady v takovém plusku, že tady dole bude železnice, pak bude nějaký patro s obchodama a pak bude nahoře vlastně trať, která bude v 90 stupních té trati dole, nebo respektive k těm normálním vlakům. Každopádně nakonec mi přišlo, že tohleto není zas tak velká oblast, když dobře, možná tady budou stavět i expresy, ale to je momentální chvíli jedno. Takže nakonec to bude takto, že budete mít takhle tuto trať, která bude hnedka vedle, nebo respektive tuto tramvajovou trať, která bude hnedka vedle těch kolejí. A tady někde ty koleje buď nadjede, nebo podjede. Jo, to se ještě dozvíme za chvilku podle nálady, jak to budu já chtít. Každopádně teďka si vezmeme schůdky a jdeme si udělat podchody, protože i ty podchody patří k této tramvajové trati. Takže já jdu na to, zkusím to tady udělat tak, že tady budou dva podchody, jeden klasický schodovej a druhý slebovej, ale to neslibuju, jestli se sem vejde, jo. OK, jakože takhle bych nechal ten klasický podchod, který beru jako tak, že je, dejme tomu, že bezbariérový. A je tady problém s tímhletím peronkem ve směru spíš jakoby pryč z tohletoho, nebo respektive z centra tohoto čtyřkovského města, a je to spíše do této čtvrti. Každopádně já si myslím, klidně mě jako v komentářích zažilujte, opravte, že toto bude stačit. Já vím, jo, sice jako možná se vám to zdá jako Čtyřko, co teďka jako děláš, to tam jako nebudou normální schody, sem schody normální nebudou, ale vysvětlím vám proč, protože zaprvé tolik lidí směrem z centra Čtyřkova tady jezdit nebude a když vystoupíte, tak to prostě takhle rychle jako se běhnete, jo, takže tak. A ono jako, když se na to podíváte, tak moc možností při délce tohoto nástupiště není, takže tak. Nejdříve teda si sem dáme ještě lampičky, no a potom to celý nakopírujeme i dále. Každopádně ještě, protože i tady ten perónek je sdílený s tramvajema, tak tady samozřejmě na druhé straně bude klasický výlez z podchodu. No jo, tohle to je ono. Ještě teda dobře, možná by se sem i hodilo dát něco jako přístřešek, ale no, jako takhle nemuseli bychom. Ale já to radši udělám, jo, protože vy byste mě jako naprosto sežrali, kdybych to tady neudělal. Takže tak, jo, tady bych se jenom rád změřil, kolik je pločků mezi těmito dvěmi sloupy. Takže boom, 15, OK. Takže tady by měla být 15 bloková mezera, takže si to jdeme vypočítat. Tady to bude zajímavý. Tady to bude zajímavý, tam u tý kusí koleje, ale dejme tomu, že to nějak ještě bude snad, no, uvidíme, no. Takže samozřejmě ta samá délka střížky, nebo respektive přístřešku, bude u ostatních kolejí. No a teďkonc je asi čas na to, abychom si tady takhle postavili i na druhé straně nějakou část podchodu. Tentokrát to budou klasický trapný schůdky, no. OK, dejme tomu, že tam, kde jsou ty lanterny tady, tak tam tím směrem vlastně bude východ z tohoto celého nádraží. Mimochodem, tady bych rád udělal nějakou fiktivní nádražní budovu podzemí a tady takhle bude nějaký východ. To se ještě nějak ale vymyslí, na to je času dosti. Každopádně, teďkon si to tady všude rozkopírujeme, když už jsme u toho. Ty jo, mně se to líbí takhle, to vypadá docela dobře. Sice OK, tady takhle lidé s nižší pohybovou schopností a lidé s kočárkama to budou mít maličko dále, ale nutno dodat, že většina lidí, co mají nějakou pohybovou indispozici, tak nejezdí na poslední chvíli. No, někteří zde jo, ale většina lidí ne. Každopádně, sloupy bych si udělal tmavý a možná bych to udělal i trošku vyšší ty sloupy, jo. Takže, nebo respektive celkově tu střížku uděláme vyšší, takže to takhle zkusíme, jak to bude vypadat. No a střížku bych udělal pak jako naprosto jednoduše, nedělal bych tam nějaký zbytečnosti, jako nějaký vyvýšení v jedné části a tak podobně. Už tak, tato střecha bude vysoká.
No, dejme tomu, že by to stačilo, mimochodem tady je kusá kolej, na kterou by se měl, říkám radši měl, protože nejsem si úplně stoprocentně jistý, ale sem by se měl vejít Regio Panther jako možná i třívozovej, no víte co, vyzkoušíme třívozovej Regio Panther, když tady ten klasický vložňák není vůbec hotový, ale vyzkoušíme to. Jako takhle jo, kdyby ten vložňák byl hotový, tak by to bylo ještě lepší jo, ale podívejte se, to je úplně přesně na třívozovýho Panthera. Což nevím, jestli úplně dobře, ale dále už to prodloužit nejde. No, tak tam budu jezdit dvouvozový Panthery na osobácích, no, to se toho stane. A nebo tohle kusá kolej bude, já nevím, pro něco. Mimochodem, proč tady je tohleto, jako kusá kolej, proč tady říkám něco o Pantherech? Tamhle za chvilku je odbočka směr Bublinkov a tam budou jezdit osobáky a možná i spěšňáky, jak tak na to koukám, takže proto tady je více místa. No a teďka už bych to nějak nekomplikoval a prostě jsem takhle plácnul tu střížku. Jak říkám, jo, jako nebude to nic možná nejhezčího, co jste kdy v životě viděli, ale já právě chci vyzkoušet, jak to bude vypadat takhle jednoduchý. Takže si sem dáme blok s ID694 a jak to bude vypadat, ještě něco vyzkouším. No, taky to vypadá trošičku lépe, že vlastně to vypadá, že se ta střecha o něco opírá. Dobrý, hele, takhle bych to možná teda nechal, když možná se vám to zdá takové podivné, je to takový prostě jako specifický, no, že jako nikde jinde takhle vysoký a takhle dejme tomu, že jednolitý strop nebo respektive přístřešek nebude, ale prostě občas nějaké stavby jsou méně povedené a já si teda osobně myslím, že toto je velice, ale opravdu velice zajímavý prvek. Takže já to tady zkusím dostavit a pak teda se na to podíváme ještě jednou. A po toho zjistíme, jestli to je špatný nebo jestli to je špatný. Ano, tak jsem to řekl schválně mimochodem. Ale asi nakonec jo, nakonec bych to takhle nechal. Jako, jak říkám jo, jsou některý povedenější rekonstrukce, některý méně povedený rekonstrukce. A ještě tomu můžeme přidat trošičku barvu, protože mám tady mod Light Plus. No a týhletý stanici můžeme dát třeba, já nevím, tyrkysovou barvu. Takže si vezmeme redstone torčky, nějaký signy a jdeme takhle tady dodělat tomu všemu to, co si tohleto nádraží zaslouží. Takže pořádný osvětlení. Jenom teď mě napadlo, že v těchto místech to bude maličko složitější s tím, jak to tady udělat. A možná bych to udělal tady v tomto místě trošku jinak. Takhle přesuneme tramvajový koleje díky tomu, nebo respektive spíš kvůli tomu. Tyjo, klidně můžete spočítat, kolikrát jsem dneska řekl respektive, protože jako ten počet musí být obrovský, no a tak jako to je tak krásný slovo. Jo, a tady to musíme taky maličko vysušit pod tím, aby se nám tam ta torčka vůbec vešla. OK, změna plánu, torčka jde takhle semdle, na to dáme blok a na to dáme takhle lampu a už to je docela dobré výšce. Teďka tady teda napíšeme to, jak se to tady jmenuje, jako kdybych to zapomněl za tu dobu, co jsem tady teďka něco dělal jinýho, ty dvě minutky. No dobrý, hele, jako tato rekonstrukce podle mě jako vypadá pěkně, ještě teda tamhle dodělat druhý z hlaví, takhle tramvaje nějak to a myslím si, že budu s tímto vysvětce spokojen. Každopádně nevím, jak daleko mám to rekonstruovat, tu trať. To jako se přiznám jako klidně takhle na féra, aby mě neskolila nějaká aféra. Ale možná, když posunu tady to trošku. No dobrý, takhle se to nějak sjednotí do dvou kolejí a tyto dvě koleje jsou ty průjezdné. Takže to je taky dobré vědět. No dobrý, tady už se nám to krásně rýsuje. Ta řeka stejně nikam nevede, takže ji můžeme překlenout nějakou takhle zdí prostě, aby tady ty vlaky mohly co nejkomfortněji jezdit. A ano, dáme tady víc prostoru než jenom na koleje, protože prostě se mi chce. Spíš si dáme radši teda tento blok. To samé na druhé straně, takhle tady začne ta stěna, no a povede až úplně na druhou stranu té řeky, takže sem. V podstatě ten důvod by se dal nazvat i tím, že zkrátka tady chci mít ty kolejové spojky a ty kolejové spojky dost pravděpodobně nějaký budou i na tom přemostění, takže to bude trošku problém, nebo respektive byl by problém, protože pak bychom neměli kam dát ty pohony těch vyhybek, ale naštěstí čtyřka přemýšlel a ty pohony vyhybek se sem teďka krásně vejdou. Takže já si tady takhle jdu dát ty kolejové spojky u té normální tratě a pak se vrhneme na odchozí část té tramvajové tratě. OK,
Tak to tady vypadá teda upravené, ještě si teda vezmeme klasické cedulky a jdeme tady takhle udělat nějaké oranžové konkrety, nebo respektive betony. A tím je tady vyznačíme pomalé rychlosti. Samozřejmě ty pomalé rychlosti jsou spojené se stavbou, nebo respektive s končícím rekonstruovaným úsekem. No a tady přes vesnickou bude dokonce 120, takže naprostá nádhera. No a druhou stranu bude tady 50 do této výhybky, což nádhera zase taková není, ale tady takhle hnedka zatím bude ta 70, co tady je, nebo kolikátka, myslím, že 70. Ne, tak je to 80. Tady tak tu 50 musíme ještě předvěstit. No a to samé, když mluvíme o předvěstění, tak tady musíme dát někde předvěst před stanicí Tyřkov Vesnická, takže třeba takhle semhle to dáme. Když ze 120, no možná to maličko i posuneme, když to tak vidím, ale jenom o pár bloků. Třeba takhle semhle, aby už tady ty vlaky začaly brzdit. Ono to trošku zkresluje, ale to by mělo být naprosto v pohodě. Sice tam nejsou žádný koleje pro náklady, ale to se snad nějak vyřeší tak, že ty vlaky prostě budou normálně projíždět a tam pak někde bude nějaký nákladní nádraží. To pak můžeme rekonstrukci udělat třeba někde v těchto místech. Ještě samozřejmě pohony výhybek, protože pohony výhybek jsou dosti důležité, takže tady takhle naflákáme všude a snad to bude všecko v pohodě, nebo spíše snad to všecko v pohodě bude, ať se nám to rýmuje, víte co. No jo, a takhle ještě dobře chybí nějaký plůtky, ale ty dodělám až potom. Takhle se můžeme teďka rozhodnout, co s tou tramvajovou tratí. Víte vy co, tady třeba povedeme chvilku rovně, tady zase pak bude plůtek, ale to nevadí a možná úplně to samé, co jsme tady udělali pro tu trať, uděláme jo i pro tu tramvajovou trať. I když ta už tady bude docela stoupat, takže si vezmeme ty slope tracky. Hele, jsou to tramvaje, takže stoupání 1x6 naprosto bohatě postačí. No jo, a ještě teda musíme tohle tady postavit párkrát, aby to všechno stačilo, ale toho vás ušetřím. Teoreticky takováto výška by už stačila, ale hele jo, když máme tu možnost to udělat ještě trošku vyšší, tak proč to ještě vyšší neudělat? Dobrý, hele, máme tady dokonce i jistotu, že můžeme to udělat tak, aby se nám nepropadal štěrk. No a teďkonst bych si sem dal jednu malou kolejku a samozřejmě takhle rovnou souběžně s tím další 3 kolejky. A teďka díky tomu si tady uděláme super large oblouk a tím v podstatě i překleneme tu trať, protože jo, to bude asi míň jak 16 bloků. Hele, nevěděl jsem, že jsem schopný udělat tolik chyb v dělání super velkého oblouku, ale jsem schopný to udělat i po té době, co ten oblouk používám skoro na denní bázi. Ach jo, no víte vy co, radši jdeme stavět. Zase stavět, to je hrozný. Ne, a teďka už to půjde samo, tady takhle uděláme tu opěrnou stěnu a bude to krásné. Mimochodem, pokud jste toto video dokoukali až sem, tak já nevím, můžu vám klidně říct něco o zábrzných vzdálenostech, minimálních. Teda, jo, je to minimální zábrzná vzdálenost, OK. A ta vzdálenost, nebo respektive ty vzdálenosti jsou 3. Máte 3 vzdálenosti, jedna je pro rychlosti 0 až 60 km za hodinu, to máte nějakých 400 metrů, nechtěl jsem vám to říkat, když jsem byl pod vodou, protože se mi zase klasicky nepovedlo stavění. Pak máte rychlosti od 61 nebo 61 km za hodinu do 100, to máte minimální zábrznou vzdálenost 700 metrů, no a když máte rychlost vyšší jak 100, tak samozřejmě ta zábrzná vzdálenost je 1 km, ta minimální zábrzná vzdálenost. Takže když máte autobloky na koridoru a máte nějaký normální sklon, tak ty autobloky musí být na tom koridoru, pokud tam je teda rychlost vyšší jak 160, tak musí být na tom koridoru minimálně ten kilometr od sebe. Jenom jako pro ty z vás, co to koukala až sem, tak ať si z toho videa taky něco odnesete, než jenom tady moje kecání a stavění, no. Hele jo, pokud to nikomu neřeknete, hlavně Pepovi, tak já tady takhle něco maličko vylepším a no dobře, bude to trošku zajímavý tady, ale my se s tím nějak snad popasujeme. Dobrý, snad se tady teďka ty vlaky nebudou bugovat. Teďka samozřejmě doděláme to překlenutí i na druhé straně. Ty jo, ale řeknu vám, že tohle to je docela zajímavý, jak to takhle ještě k tomu v tom oblouku nad tou tratí. Ale my si s tím poradíme, my jsme přece pořádní chlapi.
nám takovýhle věci problémy nedělají. No teďka teda si můžete vzpomenout na to, jak jsem tady takhle stavil ten oblouk a pak zapochybovat nad tím, co jsem právě teďka řekl. Ale to nevadí, teď už mi to ty problémy nedělá, snad. Hele jo, sice je to beton, ale já myslím, že je dobrý. Tady teda je takový docela jako choulostivý místo, ale to možná za kamerou předělám, ještě nevím, uvidím. No a ano, chyběly mi někde fancy, tak já si ty fancy jdu dodělat na ta místa, kde mi chyběly ty fancy. Už to říkám po druhý to, kde mi chyběly fancy, už začínám být vymluvený. Ne, víte co? Já dodělám fancy a pak se ještě uvidíme. Takže, plůtky by měly být naprosto všude, všecko by mělo být už v docela i pokročilém stádiu, jenom teda tady jsem udělal změnu. Ano, nedošlo mi, že tak blízko tady ty divný vyhybky, kterou jsem tady postavil, mám tady takhle kolový spojky. Takže v podstatě tady takhle můžeme dát train buffer, aby se neřeklo, snad to tady nemám takhle dělaný pouze dlouhýma kolejma, jakože mám. Tak to provizorně uděláme takhle. No a podívejte se, jak je to naprosto jednoduché tady a nepotřebujete tady mít takovou divnou vyhybku. Tam dále samozřejmě se bude pokračovat s výstavbou této nové trati. No a příště v dalším díle této série budeme pokračovat i s výstavbou tramvajové trati. Nevím, jestli odsuď, protože tady bude další přestup, anebo odsuď. Spíš se asi vrhneme tady na tu část, kterou jsme nedodělali a měli jsme ji dodělat, ale to nevadí. Hele, no nic, tak doufám, že se vám toto video líbilo a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Tak se mějte krásně, skladejte básně a jo, prostě někdy příště. Tak čau čau.